Výstava Zdeňka Šorfa Návrat k hodnotám v Galerii 1 je v mnohem inspirativní. Skrývá v sobě fantazii, přírodní motivy, ale i prvky dávných kreseb na papirusu nebo japonské kaligrafie. Poznatky z cest jsem si transformoval do takového motivačního cyklu, co bude za půl roku, co bude za rok, za 5 let. Nedokážu sám posoudit. Malířská tvorba pražského umělce Zdeňka Šorfa vyrůstala v přirozené generační nespokojenosti a kritičnosti vůči oficiálnímu umění komunistického režimu. Je proto zcela pochopitelné, že Zdeněk Šorf v 90. letech dokonce založil soukromou školu, kde vychoval řadu žáků, kteří dospěli až k akademickému studiu. Já doufám, že se výstava bude líbit a že jsme zase udělali takový malý krůček podpoře českého umělce, který dlouho pracoval a byl známý v zahraničí a vrací se svým uměním zpátky domů. Vím, že před těmi 15-16 lety to byla úplně jiná tvorba. Tohle je moc zajímavý. Je to zase něco úplně jiného, než jsem o Zdeňka já osobně viděl. Šorfovy obrazy evokují fantazii, abstrakci, realitu i záhadno. Jsou plné barevných obrazů a symbolů od jemných náznaků až po přímé černobílé křivky. Jeho obrazy nemají názvy, jsou totiž zbytečné, protože každý si pod nimi může představit to, co sám cítí. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.